Honzo, na Spartě si skóroval, střelil si branku na 1-1, která byla tvou první extraligovou. Tak jaké to byly pocity po té, co jsi se vlastně poprvé radoval v naší nejvyšší soutěži? No vlastně to byla taková trefa, že Sohy to střílel, myslím, a vystřelil to tam jakože takhle přes hráče a mě to trefilo do brusle a já jsem tam prostě jenom plácnul a pak jsem viděl vlastně Sejka, jak se raduje, tak jsem se začal radovat taky a byly to výborné pocity. Když jsi přišel do Pardubic, tak jsi skóroval hned v prvním přípravném utkání s Mladou Boleslaví a od té doby to nešlo. Netrápil ses, že vlastně ten první gól ne a ne přijít a naopak ulevilo se ti dneska? Trápil jsem se hodně, protože vlastně i pod teďka v juniorce poslední 4 zápasy jsem bez bodu, takže jsem byl takový smutný a spíš teda naštvaný a teďka se to doufám zlomilo a udala mi to radost. Když se vrátíme na zápas se Spartou, tak jste jej prohráli 4-2, kde bys hledal hlavní příčiny porážky? Ty jsi zase odehrál prakticky 20 minut, byl jsi na ledě poměrně často, takže proč to dneska na Spartě nevyšlo? No tak jsme malo důrazní před bránou, malo se tlačíme do brankoviště, málo hry do těla, ještě špatná hra v obraném pásmu. Tohle bych řekl jediné. Jaká je nálada v kabině? Předpokládám špatná, ale spíš to, jestli je bojovná, protože přece jenom 4 zápasy ty už můžou zamávat psychikou let z kterého manšaftu. No, nálada se dá říct pod psa, ale ještě se snažíme, všichni kluci makají, snažíme se a věřím, že proti Plzni se to zlomí a vyhrajeme. Považuješ za výhodu, že další zápas hrajete až v pátek, tudíž je tam nějaký čas na regeneraci a na nějaké načerpání nových sil? Určitě, vlastně teď máme, zítra máme volno, tak určitě budou nějaké další síly a pak se dáme dohromady s celý tým a budeme šlapat z Plzni. Úplně poslední věc, ty jsi přišel do Pardubic s tím, že zapojuješ o místo v Ačku, jsi stabilní člen A týmu, hrál jsi teďka první obranu zase s Petrem Čáslavou, takže jaké máš pocity z té právě rozjeté sezony? Skvělé, výborné, nemám si na co stěžovat vlastně, už jen aby mi vyšlo mistrovství za 20 letých a aby jsme se dostali do playoff.